Krásný energický den a dnes to bude téma udržitelnosti s velkým nadhledem. Budeme se bavit o duševním zdraví a o výzkumu psychedelik na světové úrovni. Jsme na půdě Ústavu národního duševního zdraví a mým milým hostem je pan profesor Jiří Horáček. Byl byste tak laskav a přiblížil svoji práci a role divákům? Děkuji v první řadě za pozvání. Já aktuálně působím jako přednosta kliniky psychiatrie a lékařské psychologie na 3. lékařské fakultě Univerzity Karlovy a současně v Národním ústavu duševního zdraví vedu Centrum pokročilých studií mozku a vědomí. V tomto centru se primárně vědecky zabýváme celou řadu oblastí fungování mozku, zobrazení mozku a také výzkumem psychedelik. A zároveň jsem spoluzakladatelem nadačního fondu pro výzkum psychedelik PSIRES. Pane profesore, my teďka žijeme v době, kdy na nás jako na lidi, na populaci, lidské společenství se valí spousta změn. Jsou to změny technologické, změny klimatické, to jsou trošku moje témata, ale jsou to zároveň změny sociodemografické, a celá řada dalších změn, jakože byl covid, že je válka a vlastně to tempo změn se pro tu moderní společnost čím dál zvyšuje, ale zároveň my se jako geneticky neměníme nějak jako exponenciálně tak, jak se mění ta doba. To znamená, pro spoustu lidí je to se nám, jak kdyby se nám podtrhával ubrus prostě pod tím nádobím nebo koberec pod nohama a vlastně ztrácíme jistoty a to potom vytváří to, že vlastně mnoho lidí trpí jako psychickými nebo duševními těžkostmi, když to takhle řeknu. A teď co s tím? Děkuji za skvělý dotaz. Já s tím absolutně souhlasím. Ano, žijeme v době, která je proměnlivá. Svět kolem nás se rychle mění a ty změny v podstatě jsou asi trojího typu, co já osobně myslím. Za prvé jsou to objektivní problémy, které ve světě jsou. Zmínil jste covid, teď tu máme válku, předtím byla ekonomická krize a problémy. A to jsou jako reálné problémy. Druhá skupina těch změn, které jako já vidím, jsou spojeny vlastně s mediálním světem, s tím, že informace, které k nám přicházejí, nejsou jenom, jak my říkáme, proximátní, to znamená informace ze světa, který by mě obklopoval, jsou vždycky ze světa vzdáleného a pochopitelně pro ta média se s nás přenášejí zprávy varovné, takže to je další zdroj vlastně toho, že máme nějaký, jako žijem vlastně představit ten svět je ještě horší, než on je. Je to prostě amplifikováno tím, že s nás se dělá reportáž o nějakých negativních jevech, než o něčem pozitivním. A potom třetí skupina jsou ty samotné proměnlivé technologie. Takže to jsou vlastně tři zdroje problémů, které, nebo tři zdroje výzev, se kterým se musíme vyrovnat. A já osobně se domnívám, že ten společný jmenovatel, který to má v dopadu na lidskou psychiku, je bezprecedentně vysoký. Úroveň nejistoty, v které žijeme. Nejistota je prostě ten společný jmenovatel těch změn. Domnívám se, že je dobré o tom vědět, že to je takhle a té nejistotě prostě věnovat adekvátní pozornost, což je zcela podstatné podle mě. A vy prosím v rámci výzkumu na půdě Národního ústavu duševního zdraví, tak co jsou ta témata, kterým se věnujete? Já jsem se dlouhodobě věnoval vlastně především zobrazení mozku. To znamená, kladli jsme si s kolegy otázky, jako jak funguje mozek u zdravého člověka za různých podmínek, případně jak se liší struktura a funkce mozku u lidí, kteří strádají nějakými psychickými problémy. Právě v souvislosti se společenskou poptávkou a s tím, co vy jste zmiňoval, s těmi vlastně výzvovými zkušenostmi, které na nás dopadají a které zvyšují nejistotu, se nyní jako jedno z výzkumných témat, kterému se věnuji, je právě nejistota, co to dělá a jaké to má důsledky a současně, jak by bylo možno žít jako méně zúzkostněně, jak by bylo možno žít s menší mírou nejistoty v nejistém světě, což je poměrně komplikovaná věc. To je první výzkumná oblast, které se nyní věnujeme, jak říkám, hlavně v souvislosti se společenskou poptávkou, protože skutečně ta situace je vážná.
A druhá skupina, nebo druhý typ výzkumu, kterému se věnuji, je možnost využití látek, které se označují jako psychedelika v terapii. Já vlastně psychedelika s kolegy jsme studovali už přes 20 let, možná 25 let dneska a kladli jsme si takové jako základní otázky, jak to vlastně funguje, jak je možné, že dochází ke změně vědomí v okamžiku, kdy člověku je podána látka jako LSD nebo psilocybín. A dneska vlastně jsme se posunuli a studujeme vlastně už klinické léčebné využití těchto látek, což je to, co vlastně naši pacienti nejvíc potřebují. Můžeme ještě divákům přiblížit, co to ta psychedelika, když to ještě trošku do hloubky popíšeme laikovi, co to vlastně je, protože to není droga. Jasně. Dnes se o psychedelicích hodně hovoří, což si myslím, že je dobře. Prožíváme takovou druhou velkou vlnu zájmu moderní společnosti o psychedelika. A psychedelika vlastně zahrnují skupinu látek, které mají společný jmenovatel, že mění vlastně strukturu vědomé zkušenosti. Abychom tomu porozuměli, musíme si uvědomit, že existuje prožívající subjekt, což jsem já, nebo to jsme my, pak existuje nějaký objektivní svět, nějaká fyzikální realita a mezi mnou a tím objektivním světem vlastně je nějaký prostor, nějaký interface, který se označuje jako lidské vědomí. Za normálních okolností předpokládáme, že vědomý obsah, to, jak já vidím svět okolo sebe, jak se vidíme navzájem, že ten vědomý obsah přesně odpovídá tomu, jaká je struktura toho světa, jaká je konfigurace toho světa. Což samozřejmě není pravda, svět vypadá úplně jinak, než my ho vnímáme. A my ho vnímáme prostřednictvím svojí mysli, svého vědomí. A psychedelika jsou látky, které právě tuto vědomou zkušenost zkreslují, ovlivňují a mění vlastně to, jak svět vnímáme, mění ty percepty, věmy, mění myšlení, to znamená schopnost interpretovat to, co vnímáme, a mění i emocionalitu. To znamená, tohle jsou jakoby psychedelika. To, co je pro ně důležité, je, že tyto látky nevyvolávají závislost, proto odborná veřejnost celkem je v tom úplně jako zajedno, že tyto látky nepatří do stejné skupiny jako návykové drogy, prostě protože nevyvolávají závislost. Víme proč, víme přesně, kde je ta hranice. A to, že vlastně laická veřejnost nebo obecně veřejnost doposud ještě dává do jedné skupiny takové drogy, jako je kokain, jako jsou opioidy, heroin a tak dále. A psychedelika je čistě prostě tradice, omyl, který ale předpokládám, že se pomalu už daří jako je vrátit. To znamená, psychedelika mění naši vědomou zkušenost, její strukturu, nevyvolávají závislost a jejich efekt je dočasný, což je důležité. To znamená, ta změna vidění světa trvá typicky několik hodin. U psychedelik, já jsem poslouchal před 2 lety váš rozhovor na Českém rozhlasu Plus, tuším, to bylo tehdy, a vlastně vy jste zmiňoval o tom, že v rámci amerického FDA, že jo, regulátor, který se stará o léčiva, tak vlastně bylo nejdříve, bylo období, kdy bylo uznána psychedelika jako průlomová léčba pro lidi, kteří byli léčeni antidepresivy. A pak jste říkal, že pak několik let na to přišlo období, kdy FDA vlastně říká, že to může být primární léčba. Přesně tak. Tak, jak vlastně pokračuje ten klinický výzkum a my se na něm podílíme, tak se ukazuje vlastně teprve, tak se postupně vlastně vyjevuje ten terapeutický potenciál. Většinou v medicíně to je tak, že když máme nějakou představu o nějaké nové léčbě, tak se zkouší napřed na těch nejtěžších pacientech, na těch, my říkáme, rezistentních, na pacientech, u kterých vlastně nefunguje ta standardní léčba. V případě deprese by se jednalo o antidepresiva, která dneska jsou vlastně základním nástrojem odstranění depresí, když jsou aspoň nějak významné. A antidepresiva nefungují u každého, to znamená, ta první vlna vlastně se týkala těch rezistentních depresí, které neodpovídaly na antidepresiva. Na základě těchto studií se ukázalo, že to funguje, působí to antidepresivně a že ten efekt je velmi rychlý, nastupuje to okamžitě, to má druhý den potom podání psychedelika. Na základě tohoto zjištění byl již jenom jeden krok, aby se udělali studie vlastně i na pacientech, kteří mají normální depresi, která není farmakorezistentní, a i tam se ukázalo, že to funguje. To znamená, dneska se předpokládá, že by psychedelika mohla být aspoň u některých pacientů, ne u všech, ale že by mohla být vlastně první volbou léčby deprese jako takové.
nevím, jestli to teď řeknu správně, že se vlastně jedná o neuromodulaci u obou dvou, že se vytváří nové synapse v rámci mozku, jak u těch, kdy to trvá měsíc a déle, u těch antidepresiv, ale v řádu vlastně hodin u těch psychedelik. Říkáte to přesně. Já bych tomu dodal, že vlastně jsou dva mechanismy, kterými předpokládáme, že psychedelika léčí. První mechanismus, který je velmi důležitý, je ten samotný psychologický efekt. To, že já můžu vidět svět úplně jinak, než ho vidím standardně, jo? A přesto jsem to já, je věc, která člověku dává hlubokou ontologickou, filozofickou zkušenost, která může být využita v psychoterapii proto, aby se třeba pomohlo psychoterapii tím, že se zpochybní některé premisy, se kterými žijeme. Jo? Výma toho, my žijeme v několika omylech, obecně, my jako lidé. Jeden z těch omylů jsme zmínili, představa, že svět vypadá tak, jak se mně jeví. To je omyl. Pak je druhá skupina chyb vlastně psychologických, ve kterých omylů spíš než chyb, ve kterých žijeme. A to jsou různá jakoby schémata, která já jsem získal v průběhu svého života. Schémata jsou takové ty věci, jako když nám rodiče říkají, že jsem takový nebo onaký, že bych měl být víc společenský nebo méně společenský, chovat se tak nebo jinak. A vlastně to jsou informace, které dostáváme od dětství, pak je v sobě neseme jako nějaká schémata, kterým potom modifikujeme svoji vlastní zkušenost. Řada z těch schémat je v pořádku, je výborná, jsou adaptivní, ale spousta z těch schémat jsou také maladaptivní. A právě ten psychologický efekt těchto látek, psychedelik, mimo jiné taky umožní člověku vidět ta schémata, vidět prostě, co jsem já a co už nejsem já, co mě bylo prostě dáno výchovou, kulturou, vzděláním a podobně. A člověk pak má větší prostor svobody rozhodnout se, jak chce žít nebo jak nechce žít. A jak sám chce vnímat, anebo jestli se chce vnímat nějak jinak pro sebe třeba výhodnější. Tak to je jakoby jeden, ten psychologický mechanismus. Je tam to mnohem víc, ale úplně zjednodušeně by se to dalo říct takhle. A pak je druhá věc, a to je ten neurobiologický efekt, který vy zmiňujete, a to je to, že psychedelika, dneska se ukázalo, způsobují, velmi rychle navozují takzvané neuroplastické změny, to znamená růst nových synapsí. Což je to, co dělají antidepresiva za měsíc a půl, tak psychedelika to dělají velmi rychle. Což je pro terapii deprese, takovou tu biologickou, samozřejmě věc extrémně výhodná. Ale také je to spojené s riziky, která se týkají psychedelik. A to jsou rizika třeba, kdy to vlastní sezení nebo ta intoxikace neproběhne dobře, kdy se dostaví nějaké nepříjemné zážitky nebo nepravdivé, nepříjemné interpretace, tak právě ta neuroplasticita spuštěná těmi látkami může vést k tomu, že tato zkušenost se velmi rychle zafixuje a člověk si ji pak nese po celý zbytek života nebo dlouho si ji nese jako trauma. To znamená, má to dvě stránky, ale samozřejmě v klinické práci, v léčbě se snažíme využít tu stránku pozitivní a vyhnout se těm rizikům. My jsme tady v rámci média Elektrodet, Elektrotáta, a já bych řekl, že muži jako obecně žijeme taky ve schématu, že my nepláčeme, že jo, my máme být silní a tak. A že často můžou to být právě muži, kteří se neumí tím pádem podělit o to své okolí, že vlastně jako mají jako starosti, trpí nebo vlastně mají třeba deprese. A kdy by člověk měl rozpoznat, že už na to nestačí sám? To je velmi složitá otázka samozřejmě. Máme, to je naše kultura, obecně je s tím spojená a u mužů je to víc vyjádřeno, přesně jak říkáte, že muži neukazují emoce. Emoce jsou něco, co se máme nechávat sami pro sebe a co máme mít trvale pod nějakou kontrolou. Do jisté míry je v pořádku mít emoce pod kontrolou, ale když je příliš velká, tak ty emoce se hromadí, způsobuje to různé psychické bloky a v tom právě psychedelika můžou pomoct, protože ta ukáží velmi zřetelně celou emocionální stránku člověka a co víc, můžou ukázat, kde vlastně to emocionální proudění nebo ta emocionální reakce nebo reaktivita je zbržděná a současně také ukazují třeba, kde ty emoce máme zablokované v těle.
Jo. Věc, o které se příliš nemluví a ve které psychedelika jsou relativně jako silná, je to, že umožní člověku pohled do vlastního těla a umožní nám hodnotit integritu toho těla a případně nějaké nedostatky anebo konkrétně emocionální bloky, které se typicky promítají do toho, že máme špatné držení páteře, bolení břicha, astmatické potíže a podobně. To znamená, psychedelika se dají dobře využít a je to jedna ze složek toho efektu, že umožní lepší kontakt s vlastním tělem. Já vlastně v rámci nějakého mého intimity, mého vlastního bytí, jsou tam dvě témata, kdy naše nejstarší dcera, teď už je jako ve fázi, kdy se stává z ní dospělák, už jako i podle kalendáře, abych tak řekl, ale bylo jí do vínku dáno, že má jako lehkou formu Aspergerova syndromu, porucha sociálních dovedností, což má svoje klady a že je trošku geniální, ale na druhou stranu vlastně sociální to úplně nejde. A vlastně pro ní byl covid v kontextu jako nějaké závislosti na elektronice a tak to bylo jako nesmírně těžké období. Puberta, covid, závislost na elektronice, teď jako ty sociální dovednosti. Tak to bylo pro nás jako rodiče strašně těžké období, kdy jsme měli pocit jako selhání, jako že vlastně nevíme co s ní. A nevěděli jsme si jako rodiče rady a tak jsme prostě hledali už jako odbornou pomoc a že najednou byla v úvozovkách jako epidemie těchto duševních jako situací i pro ty děti. Tak bylo jako těžké nějakou odbornou pomoc najít, ale byli jsme vlastně za to rádi, že jsme se pak dostali k psychiatričce jako příjemná dáma, ale vlastně výsledek byl zcela predikovatelný, že během hodiny a půl vlastně dceři paní předepsala antidepresiva, byť jako mírnou dávku, dětskou dávku a tak dále. Možná tam bylo hodně víc jako placebo než toho faktického efektu. Takže jsme se to na jednu stranu báli a na druhou stranu jsme vlastně... To zafungovalo. Prostě 3/4 roku to stačilo té léčby a je vlastně dneska dospívá a ty problémy jsou jako za námi. A tehdy jsme vlastně jako tušili, že existuje i něco jako alternativní léčba, ale vlastně jsme se toho báli. Jo, no, antidepresiva fungují. Kdyby nefungovala, tak se nedávají. Ale antidepresiva mají většina vlastně jejich vlastností jsou vlastnosti jako pro medicínu velmi výhodné. Antidepresiva zachraňují miliony a miliony životů každý rok na celém světě a fungují. Pochopitelně, a to nejen u deprese, jo, aby jsme připomněli našim posluchačům, antidepresiva dneska představují vlastně farmakologickou léčbu první volby u řady třeba jako úzkostních a neurotických potíží. Jo, dneska preferujeme antidepresiva před třeba anxiolytiky, benzodiazepiny, diazepamy, oxazepamy. A to je takový ty léky, co vlastně se v populaci hodně užívají, tak mohou být plně nahrazeny antidepresivy, což je vždycky s výhodou. Jo. Takže to je v pořádku. No. Nicméně určitě u některých, nebo v některých státech, v České republice tak moc ne, ale třeba ve Spojených státech, jsou antidepresiva nadužívaná a užívají se vlastně i v případě vlastně potíží, které by člověk měl zvládnout změnou svého životního stylu nebo psychoterapii. Jo. A samozřejmě to problém je, ale my když máme třeba volbu psychiatry a jestli tomu klientovi dát antidepresiva nebo nedat, nebo když jako se rozhodujeme, tak a skutečně tam to strádání je velké, tak šáhneme po antidepresivech. Prostě proto, že nechat člověka strádat je mnohem toxičtější než vedlejší účinky těch léků. Samozřejmě v řadě případů by mohla fungovat i psychoterapie. Jo? A třeba u lehčích depresí. U lehčích depresí psychoterapie funguje stejně jako antidepresiva. Ne u těch středních, ne u těch těžších, ale u těch lehčích depresí. Jenomže těch pacientů je tolik a psychoterapeutů je tak málo, že prostě má-li se léčit, má-li se udržet nějakým způsobem vlastně ten systém, tak člověk nemá jinou volbu, než předepsat antidepresiva. I u někoho, u kterého vidím, že by prostě rok psychoterapie také fungoval. A druhé téma je, že já jsem ve středním věku a vidím kolem sebe, že prostě to tak je, že u těch mužů, a patrně i u žen, že jo, se dostáváte do období, kdy opravdu jsou tam jako ty krize středního věku, kdy vlastně
hledání smyslu života, že jo, teď jako teď prostě někde uprostřed toho života vidíte, že už některé věci už nedoženete, některé věci vám nefungují tak, jak by mohly, vztahy, že jo, možná práce, možná zdraví. A co vy vidíte jako trendově, a jsme vlastně podobně jako věková kategorie, tak co vy vidíte podobně, jak třeba těm zase mužům, jak jim vlastně jako pomoci v těchto těch životních fázích? No, kdyby se to dalo říct tak úplně obecně a jednoduše, tak by to bylo asi napsáno na každém nároží a bylo by to, jo, prostě každý jsme jiný, je to individuální, ale právě proto, jak jsem řekl, že žijem v řadě různých bias, které zkreslují náš pohled na svět a na sebe sama, tak to, co je zcela univerzální a co si myslím, že by mohlo fungovat, co funguje u každého, je psychoterapie. Prostě věnovat čas sám sobě a s nějakým jako zkušeným terapeutem pracovat jako na sobě, to je univerzální, nedá se tím nic kazit a člověk to potřebuje. Prostě proto, že nemůže sám svobodně nahlédnout na sebe a na svět bez asistence psychoterapie. Právě proto, že máme v sobě ta schémata, která vlastně určují ty cestičky, kterými naše myšlení běží. To jsou vlastně atraktory, do kterých spadávají naše myšlenky. Řetězce našich myšlenek jsou formovány furt stejně, což je ve většině případů je v pořádku, ale existují také momenty našeho života, kdy prostě to nefunguje, kdy ty standardní cestičky jako nefungují. Jo? Dobrým příkladem toho, kde nefunguje prostě standardní nastavení naší mysli, a to ani dané filogenezí, ani dané ontogenezí, to znamená tím, jak jsme vznikli jako druh, nebo a tím, jak vlastně jsem byl vychováván, jakou jsem měl osobní historii, je naše smrtelnost, je smrt, jo? Pochopitelně pohled na smrt, což je jedna z věcí, kterou teďka se zabývám nejvíc v souvislosti s jedním projektem, o kterém možná budeme hovořit ještě, tak jak to udělat, aby jsme žili vlastně spokojeně s vědomím toho, že všechno, co děláme, je vlastně jako dočasné a že to bude jako zásadně zpochybněno konečností, která se týká všeho, mě, celého světa okolo mě a bohužel teda i našich potomků. Jo? Tam taky není řešení. To znamená, hledat odpověď na tuto otázku si myslím, že je zcela zásadní. A říkám to proto, abych dokumentoval, že je dobré skutečně pracovat na sobě s asistencí. A můžete jenom přiblížit divákovi, který nezažil psychoterapii. Já nevím, jestli jsem ji někdy sám já třeba zažil. Jak to vlastně probíhá? Psychoterapie je vlastně léčba, je to psychiatrická léčba nebo psychologická léčba pomocí psychologických prostředků, to znamená nikoli pomocí léků, ale typicky pomocí rozhovoru. Psychoterapie může být založena na jako různých premisách, máme spoustu různých psychoterapeutických škol, ale to, co je spojuje obecně, je to, že člověk pracuje s psychoterapeutem, který klade otázky, které mě umožňují podívat se na svoji životní situaci z jiného úhlu, než do té chvíle jsem byl schopen nebo než jsem se na to díval. Psychoterapie není coaching v žádném případě, psychoterapie je mnohem složitější a vyžaduje řadu let vlastně vzdělávání, než člověk to vlastně může provozovat. Člověk musí sám projít psychoterapii, aby mohl poskytovat tu terapii a není to ani nějaká porada, že by mě poradil. Jo? Já jsem tak individuální, že nemůže mě terapeut poradit, co mám nebo nemám dělat, ale když dělal tu práci poctivě, může mě umožnit vlastně jinak nahlédnout z jiného úhlu na moji životní situaci a tím mě posunout. To je jakési otvírání mysli skrze otázky? Je to otvírání mysli skrze otázky, skrze vztah terapeutický, empatii s tím terapeutem a skrze takzvaný terapeutický vztah, což je nějaký prostor, vlastně, který vzniká mezi tím klientem a terapeutem, to prostor, který je mezi nimi, do kterého ten klient mapuje svůj život. To znamená, terapeutický vztah je taková nějaká zmenšená mapa celého života toho klienta, která je zjednodušená, je to mapa, je bezpečná, je tam ten terapeut, který to hlídá, aby to bylo bezpečné, a tudíž v té mapě se ty změny, které člověk by měl udělat, se mohou udělat relativně rychle a bezpečně. Jo, věci, ke kterým já bych dospěl za 10 let v rámci nějakého prostého stárnutí a nabývání životní moudrosti, tak psychoterapii můžu dosáhnout za pár měsíců. Jo, to je jakoby princip toho. A pojďme možná k tomu druhému tématu, které jste nastínil. Otázka smrti a toho předpokládám, že se to bude týkat například lidí, kteří jsou nemocní rakovinou.
a ta blízkost té smrti je potenciálně pro ně mnohem blížší než pro lidi, kteří nejsou takto nemocní. A tam asi se můžeme zase dostávat k tomu, že ta psychedelika můžou právě v řádu dnů těm lidem pomoci mít jako jiný nadhled nad sebe sama a tu svoji situaci. Přesně tak. Jenom bych úplně nesouhlasil, že to téma té dočasnosti, temporality, dočasnosti našeho pobytu na světě a smrti se týká jenom těch nemocných. To téma je univerzální, týká se každého z nás přibližně říká 4 let našeho věku, kdy si uvědomujeme svou smrtelnost. A je to téma, které máme trvale na pozadí. A ten strach. Ten strach ze smrti, jasně. Mně třeba je hrozně proti srsti, kdy my jsme třeba konvenční rodina, ta široká, kdy malým dětem se neukazuje, když umří babička nebo dědeček. Jo? A mně to přijde vlastně třeba jako škoda. Jo? Nebo mi to přišlo, proč toho tabuizujeme. To je přesně ono. Tabuizace je jedna cesta, jak se s tím vyrovnat, a pochopitelně cesta naivní. Jako, to je jako jasný, že ten fakt, na tom faktu nic nezměníme. Ta tabuizace se netýká jenom toho, co děláme s dětmi, ale on se týká i nás samých. To znamená, když jsme zdraví, mladí, tak máme celou řadu psychologických mechanismů, kterými vlastně tu smrtelnost nebo ten fakt naší smrti vlastně odkládáme nebo odkláníme mimo svoje zorné pole, tváříme se, z nás to netýká, protože jsme zdraví, mladí, ale a máme dobrý zdravotní systém a podobně, což samozřejmě je naivní. A to téma, jako my máme tendenci, nebo máme řadu psychologických mechanismů, jak to popírat, denying se to jmenuje. Tyto mechanismy fungují do určité míry v okamžiku, kdy člověk je nějak vážně nemocen, třeba nějak onkologicky nebo jakkoliv jinak, a jeho život je ohrožen, tak samozřejmě tyto vlastně obranné mechanismy psychologické přestávají fungovat a člověk je vystaven tomu problému naplno, nebo té otázce naplno. A je to dobrý příklad toho, kdy vlastně standardní psychologické prostředky, které máme, jako nefungují. Jo? Psychoterapie u pacientů takhle vážně nemocných funguje málo nebo až za dlouho. Antidepresiva u těch pacientů onkologických, když mají depresi z toho, tak nefungují vůbec. Jo? A tam právě je potřeba úplnou změnu pohledu na ten samotný fakt, a ta úplná změna pohledu je podle mě a mnoha dalších velmi obtížně dosažitelná nebo nedosažitelná prostě bez asistence těmi psychedeliky. A to ukazuje jejich potenciál. Ta změna pohledu na sebe sama je tak robustní, že to může fungovat i vlastně na takhle velký existenciální problém, který se týká každého z nás. Já mám teďka studii, vlastně, kde zkoušíme proti sobě hnedka 2 vlastně látky, které mají psychedelický potenciál u pacientů, kteří strádají depresí, my říkáme existenciálním distresem, existenciální tísní, z toho, že mají nějakou onkologickou diagnózu. V různých stádiích, v různých fázích, někteří jsou jako velmi vážně nemocní, s horší prognózou, někteří jsou jako zaléčení, ale furt vlastně se potýkají s psychickými důsledky nebo následky toho vážného onemocnění. A je to nesmírně zajímavá práce vidět vlastně, že i ani se změní objektivní situace toho člověka, ani se změní ten tělesný zdravotní stav, tak se může dramaticky změnit pohled na to, a člověk najednou žije prostě spokojenější. Jo, s menší mírou utrpení. Což je neuvěřitelně jako zajímavá věc, která je hrozně inspirativní i vlastně pro vlastní život, třeba pro mě. Zkuste, pane profesore, teďka popsat laikovi, co vlastně se během těch hodin uděje v mysli toho člověka, že se takhle rychle stane ten přerod. Co se vlastně stane? Ono to není úplně jednoduché to popsat, prostě protože zase u každého je to trošku jinak, ale řeknu, jak vlastně probíhá ta terapie, jo? A pak řeknu ten mechanismus, který si myslím, že je zatím. Ta terapie je relativně komplikovaná. Dnes vlastně hovoříme ne o podání psychedelika, ale o takzvané psychedeliky asistované psychoterapii, to znamená stěžení psychoterapie, a ta psychedelika tomu dají vlastně jenom tu změnu pohledu a tu energii k té změně a ty vledy. Vypadá to, že máme pacienta, který je nějak nemocný, třeba depresí, a třeba depresí, která vznikla v souvislosti nebo vznikla jako psychologická reakce na nějaké vážné tělesné onemocnění, a s kým napřed
v takzvané přípravné fázi vlastně probereme jeho životní situaci, probereme příznaky, kterými strádá, probereme jeho světonázor, abychom věděli vlastně z jakého úhlu pohledu ten člověk se na to kouká, abychom zůstali uvnitř jeho světonázoru a nenutili se mu nějaký jiný. Naší snahou je ne evangelizovat, ale prostě vyléčit. Jsme lékaři. Takže je ta přípravná fáze. V té přípravné fázi současně se vlastně ten pacient jako učí nebo učíme, jak potom s tím psychedelikem pracovat. Ono to není tak jednoduché. Řekli jsme si, že ta vlastní intoxikace může být velmi pozitivní, ano, může být taky velmi, velmi negativní. Naší snahou je, aby ta zkušenost byla pozitivní, aby toho klienta netraumatizovala a dala mu ty nezbytné vhledy pro to, aby překonal vlastně ten psychický problém, se kterým ho léčíme. Pak dojde k tomu vlastnímu sezení, které má nějaká pravidla a která jsou zaměřena hlavně na bezpečnost toho klienta a na snadnost vlastně toho prožitku, aby se k němu dostal a přineslo to tu žádoucí inspiraci. A pak následuje nejdůležitější fáze, to je takzvaná integrační, kde vlastně do životní situace, se kterou ten konkrétní člověk přijde, se snažíme zasadit ty jeho vhledy, které měl během toho sezení, kterých si nesmírně samozřejmě vážíme, protože je to unikátní možnost, jak se podívat vlastně za hranice toho, jak to dělám v mysli se světem normálně a se sebou. A když to funguje u těch třeba vážně tělesně nemocných, tak to typicky vypadá tak, že odezní deprese a ten klient ne, že by jako někde prostě byl demotivován k onkologické léčbě nebo k jiné, a ten člověk najednou začne normálně prožívat svět, začne se starat o zahrádku, začne chodit na jógu, začne chodit meditovat nebo prostě jo, začne rozvíjet koníčky, malovat a podobně a žije vlastně emocionálně plnohodnotný a radostný život, ačkoliv se nezměnila ta situace jeho tělesná. Co se teda stalo vlastně? To je ta otázka, kterou kladete. No, já když o tom přemýšlím a vlastně analyzuji ty prožitky, tak si myslím, že dojde k tomu, a to je poenta té celé léčby, jestli se nemýlím, že vlastně člověk zjistí, že ta základní jednotka, o kterou jde v mém životě a mém prožitku, není ten jedinec, nejsem já, tak jak tady jsem. Prostě 95 kilo prostě sedícího, prostě sedící tkáně pokryté kůží. Že to není že to není to, o co jde, že ono jde o něco jiného. Jo? A to je to, proč se hovoří v souvislosti s psychedeliky o takzvaném rozšířeném vědomí. Teď přijde to rozšíření, člověk najednou zjistí, že to, o co jde, je něco širšího, co mě přesahuje. A to nemusí být nějaké religiozní nebo spirituální čáry máry. To prostě může být třeba jenom to, že člověk si uvědomí, že je součástí nějakého proudu, prostě dění ve světě, proudu genů, proudu evoluce, vývoje vesmíru, jo, cokoliv, to už je, všechno je pravda. Jo, všechno je pravda. A že to je to, o co jde. Jo. A člověk vlastně nahlídne, že on jako jedinec, který je konečný, s kým se nedá nic dělat, je prostě součástí nějakého chodu světa, který má vlastně rytmus. Jo, aby někdo vzniknul, tak zase někdo zaniká. Pak zase to, jo, to je nějaké prostě taková jako blna, na kterou se jako naladí. Což je vhled, který zní trošku triviálně, když to říkám. A když to naplno člověk prožije, tak doopravdy o tom může zbavit značné části utrpení spojeného s vlastním konečností. Prostě protože to je pravda. My jsme součástí. Jo. Ale ten mozek, a to jsou ta omezení, o kterých jsem hovořil, prostě na to není nastaven, abych já se staral o ten celek, o ten proud, o tu evoluci, a náš mozek, naše mysl je nastavená evolučně, aby jsme se starali o toho jedince, což je v pořádku, je to v pořádku pro rozmnožování, pro většinu těch funkcí, které v evoluci hrajeme, je to v pořádku, ale vůbec to nepomáhá vlastně s tím vyrovnáním se s konečností. Říkám to srozumitelně? Určitě. Takhle to funguje. Byste měl, pane profesore, teďka i unikátní příležitost být u toho, že bohužel se nám za poslední rok a půl bylo vlastně exponováno tomu strachu ze smrti v Evropě zhruba 40 milionů lidí na Ukrajině. Ať už jsou to lidé, kteří musí vzít zbraň do ruky, nebo jsou to jejich rodinní příslušníci, nebo jsou to lidé, kteří se bojí, že prostě přilítne bomba, že jo, na místě, kde žijí, anebo jsou to lidé, kteří se o všechny tyhle ty lidi bojí, protože jsou dneska v exilu, že jsou třeba v Česku nebo prostě kdekoliv po Evropě, to jsou miliony lidí, že jo. Takže tady je najednou vlastně unikátní jako období, kdy vlastně tohle může být zase jako důležité pro a mít obrovskou hodnotu pro
miliony lidí dneska. No samozřejmě. Já shodou okolností teda jsem na Ukrajině byl s vládní delegací a snažím se pomoct ze situací, která se týká duševního zdraví. Tam teďka připravujeme projekt, právě který se týká na rychlou nebo efektivní a pokud možno rychlou léčbu posttraumatické stresové poruchy. A jako válka na Ukrajině je obrovský zásah jako do všeho, samozřejmě primárně do života lidí na Ukrajině, ale také do našich hodnot, našich očekávání, toho vlastně, co jsme si mysleli o tom, jak se vyvíjí svět. Až do téhle chvíle se mnozí domnívali, že prostě se dějiny vyvíjejí prostě někam nějak pozitivně, že to je lepší, než to bylo, jsme tam, kde jsme byli. A samozřejmě ta obrovská frustrace, kterou z té války mnozí z nás jako prožívají, se týká také toho, člověk si říká, to se má furt vracet v dějinách takováhle hrůza, jako to už jako není možný, jako ta civilizace úplně k ničemu. Takže samozřejmě to je velká věc. No. Psychedelika, je studie, je to prostě věc, která jako si myslím, je důležitá, dávám tu veškerou vážnost, ale samozřejmě nejsou všechno, nicméně pochopitelně s celou řadou jako nejistot a potíží, které aktuálně vlastně se týkají Ukrajiny a situace tam by teoreticky se dala také využít a vlastně je řada aktivit, které směřují také na podporu vlastně duševního zdraví na Ukrajině s cílem vlastně využít i tento nástroj. Jo? Prostě protože to je podobně jako ta smrtelná nemoc, tak i válka je prostě něco, s čím se dá jako těžko v různých některých aspektech se s tím dá těžko jako nakládat standardními psychologickými prostředky, které jsme si přinesli prostě z dospívání a z dětství. Když půjdeme zpátky k Národnímu ústavu duševního zdraví, k výzkumu v Česku a například k nadačnímu fondu PsyRes, tak jak vlastně dneska, jak už stát, anebo i řekněme, uvědomělí lidé mohou podpořit, včetně našich diváků, vlastně výzkum v téhle oblasti? Jo. Moc děkuji za tento dotaz, který je důležitý pro mě. My jsme začali studovat, nebo já jsem začal studovat jako psychedelika v podstatě už někdy v 90. letech. A pravda je taková, že výzkumníci okolo dříve psychiatrického centra Praha, dneska je to NUC, byli mezi prvními, kteří vlastně to téma znovu jako by jsme aktivně otevírali. Věřili jsme tomu, těch důvodů byla celá řada. Jeden z nich je výzkum vědomí jako takový. Jo, to znamená ten základní výzkum. Dneska je to, jak říkám, hlavně terapie. A to souvisí s tím, že v řadě aspektů jsme byli jako napřed než zbytek světa. Prostě anticipovali jsme, že to téma se jednou otevře. Měli jsme prostě kvalitní výzkumný tým, který napřed začal vlastně na výzkumu na laboratorních potkanech, na zvířatech. Pak jsme se dostali ke zdravým dobrovolníkům. Dneska pracujeme vlastně už léčebně s pacienty v rámci těch studií a jsme relativně jako na špici těch aktivit, které dneska se v Evropě i ve světě. Jo, prostě my jsme několik let předtím, než se to stalo takovýmhle hitem jako dneska, výzkumně připomínám jenom dneska výzkum psychedelik psychiatrie patří mezi mainstream, to je prostě věc, které věří tisíce týmů na světě a věnují se tomu. Vědeckých týmů. Jo? Není to nějaká obskurnost. Ano. Ale když my jsme s tím začínali, tak to byla obskurnost trošku v tom. Prostě chtělo to jistou odvahu. Chtělo to jistou odvahu a soustavnou práci, jo? kterou jsme vyvinuli. No a dneska jsme jako tak daleko, že máme celkem jako jasnou představu, u kterých pacientů by to mohlo fungovat a možná i velmi dobře. Máme metodiky, prostě umíme dělat klinické studie, které potvrdí, jestli to funguje nebo nefunguje, jestli se vám pokračovat nebo ne, ale jsme pochopitelně limitováni finančními prostředky. Prostě proto, že ve vědě získat financování je obtížné, typicky to vyžaduje nějaký grant, to znamená, máme grantovou agenturu v České republice, která většinu našich výzkumů pochopitelně platí, to je v pořádku, máme výsledky, tak nám dávají další granty, ale samozřejmě těch peněz jako není tolik. Tak jsme se rozhodli před několika lety založit nadační fond pro výzkum psychedelik, kam by lidé, kteří věří a které se nám podaří přesvědčit o tom, že to je smysluplná věc, kdyby přispěli
přispívali a přímo by jako se podíleli tím pádem na tom výzkumu. Snažíme se, aby to bylo všechno zcela transparentní, to aby peníze, které tam jdou, šly jenom na ten výzkum, aby přispívatel věděl přibližně, jak asi přispěje, kolik stojí jeden zaléčený pacient, což je podstatná věc. A zásadně nám to pomáhá. Jo? Třeba až doposud vlastně ta moje studie, nebo ta studie, kterou já teďka vedu, to znamená použití psychedelik v léčbě onkologicky nemocných s depresí, je výhradně placená z tohoto fondu. Výhradně. Jo? Pravděpodobně na to dostaneme. Dřív nebo později nějaký státní grant, ale výhradně. To znamená, naši posluchači si chtějí přispět, tak můžou a doufám, že přispěju teďka k tomu, abych je přesvědčil, že to je smysluplná věc. Takže jak podpořit nadační fond CIRES, máte odkaz dole v textu pod videem, tam můžete přímo vlastně kliknout a udělat tu podporu, nebo pokud by ta částka mohla být vyšší, tak tam je kontakt na kolegyni, která spravuje ten fond. Děkuju. Co vlastně teda, promiňte, ještě stojí jako léčba jednoho člověka? No, nejdražší je lidská práce, kterou tam do toho musíte alokovat. Jo, jeden pacient v našich, celá studie, položíme si nějakou vědeckou otázku, dejme tomu, prostě je lepší psilocybín nebo ketamin v léčbě deprese. No, takovou otázku jednoduchou, kterou se ještě nikdo nepoložil. Všichni ví, že psilocybín asi funguje, ketamin asi funguje, co je lepší. Jo, v jakém horizontu? V horizontu týdne, měsíce, půl roku té léčby. Jo, úplně zásadní otázky, na které potřebujeme odpověď. Máme kvůli studii, vypočítáme, kolik je vlastně potřeba z hlediska statistiky klientů do té studie, dejme tomu 60. Jo, a takováhle studie stojí 20 milionů. Jo, 20 milionů. Takže takhle. Jo. Takže nám přispívají jednak velcí přispěvatelé, různí filantropové lidé, kteří tomu skutečně jako věří, tak tam dávají velké částky, ale značná část těch financí je také od studentů a lidí, kteří prostě věří, tak chtějí přispět tomu, aby ta otázka byla zodpovězená, prostě, protože věří, že je to potřeba. A teďka to aktuální projekty v rámci, co se teďka se pracuje? Aktuální projekty jsou dva, které máme. První z nich se týká léčby deprese jako takové. A druhý z těch projektů se týká léčby právě deprese doprovázející onkologická onemocnění. My ty studie máme pojmenované Psychet 1, Psychet 2. Teďka máme ve schvalování další nesmírně zajímavou studii, která se týká právě mužů ve středním a vyšším věku, kteří jsou ohroženi infarktem myokardu, mají nějaké rizikové faktory nebo už nějaké srdeční potíže mají. A většina vlastně z těch potíží vlastně kardiovaskulárních, nebo značná část vlastně toho rizika kardiovaskulárního je daná životním stylem a emocionálním nastavením vůči světu. A my bychom rádi, aby jsme byli první, kteří vlastně otestují možnost, jestli změna nastavení naší psychiky vůči světu, což umožňují ta psychedelika, povede k tomu, že přímo vlastně se sníží riziko těch kardiovaskulárních komplikací, infarktu konkrétně. Takže je to velmi technicky náročná studie, ve které nejen, že vlastně probíhá psychoterapie asistovaná psilocybínem, jako tím hlavním vlastně zástupcem psychedelik, který dneska je zkoumán. A tady tam běží ta psychoterapie, ale do toho se přímo měří tloušťka těch koronárních tepen na srdci, aby jsme prokázali nejenom psychologický efekt, ale také objektivní dopad na tělesné zdraví a na snížení rizika těch srdečních komplikací. Takže to je další studie, kterou teďka vlastně už máme těsně před spuštěním, respektive je ve schvalovacím procesu. A tak to jsou asi ty tři hlavní vlastně práce, které teďka probíhají, na které možno přispět. Nepochybně budou diváci, kteří mohou mít ve svém jako intimním okolí lidi, pro které by to mohlo být obrovskou pomocí vlastně v jejich duševním zdraví. Jaká je cesta k vám pro ty potenciální pacienty? Já bych trošku byl možná teďka varoval před tím, jo, běží výzkum, to znamená, my nemůžeme říct, že to tomu nebo onomu konkrétnímu člověku jako pomůže. A píše nám spousta lidí, kteří chtějí, aby prostě jsme zaléčili psychedeliky, prostě protože to je trošku teďka populární, hovoří se o tom. Ono to není tak jednoduché, my vlastně děláme čistě jenom výzkum,
který má složitá prostě výzkumná kritéria. Dostane se tam jeden člověk ze 100, prostě jenom proto, že musí splňovat všechna kritéria, zdravotní, bezpečnostní a tak dále. To znamená, já myslím, že teďka že to je jako naděje, psychedelika jsou spíš jako obecně nebo v horizontu nějakém spíš jako dlouhodobém, ale teďka bych nerad, aby naši posluchači si mysleli, že se můžou přijet a my zahlečení psychedeliky. Prostě není to možné, není to ani jako legálně možné, ale je to i trošku předčasné. Běží výzkum, ten výzkum je nesmírně nadějný, dejte nám 4 až 5 let času. Jo? 4 až 5 let je doba, kdy je vysoce pravděpodobné, že první z těch psychedelik už budou schválena normálně pro léčbu EMO, to znamená Evropskou lékovou agenturou v Evropě. Jo? Takže prostě si pojďme počkat, aby jsme teďka nezbuzovali jako naděje. Ale jestli to někoho zajímá, má pocit, že by mohl jako do té studie vstoupit, tak by to zkusit, tak ať si zadá psychet 1, psychet 2 a máme tam vlastně informace pro nemocné, jak to udělat, aby prostě měli všechna doporučení a dostali se k nám do toho výzkumu. Samozřejmě pacienty nabíráme, jo? Ale jo, spíš jsou to jednotlivci, není to prostě, jo, nemůžeme teďka poskytnout masově podporu. A do budoucna, když bychom se bavili o lidech, kteří vlastně pracují na tom, aby byli zdraví a jako intenzivně že přemýšlí nad tím, jak dlouhodobě být zdraví a přemýšlí v intencích nebo jednají v intencích nějakého biohackingu nebo brain hackingu nebo neurohackingu, tak po nějakých těch 4 až 5 letech tam se mohou otevřít potom cesty k tomu, legální cesty, aby do budoucna to bylo jako cesta, jak to využívat i pro zdravé lidi? No, zase bohužel to je trošku složitější. Jako, teď to, co jsem říkal, 4 až 5 let, to je doba, která předpokládám, odhaduju, ale je to, nejsem sám v tom odhadu, je doba, která je nezbytná pro to, aby proběhly všechny schvalovací procesy, proto abychom mohli některá z těch psychedelik používat v léčbě konkrétních diagnóz. To znamená, aby to měl v rukou lékař a léčil tím depresi, léčil tím existenciální kýseň u pacientů v paliativní péči, léčil tím depresi u onkologických pacientů a tak dále. Jo, případně PTSD, aby jsme posttraumatickou stresovou poruchu tím léčili. To je ta doba. To v žádném případě není doba, kterou lze očekávat v souvislosti s nějakou jako legalizací nebo rekriminalizací. To je úplně jakoby jiná story, která je taky důležitá, ale vychází to z jiných teda premis a je to vlastně úplně jiný typ toho myšlení, kde to zdaleka není tak daleko. Jo, zdaleka to není tak daleko, ten problém je, jako není úplně jednoznačný. Jak říkáte, teoreticky je možné předpokládat, že psychedelika by mohla fungovat a prospět vlastně nějakému dlouhodobě udržitelnému zdraví nebo dlouhodobému dobrému zdravotnímu stavu i u psychicky zdravých lidí. Ale tam těžko k tomu něco říct. Jo. Ta studie, o které jsem hovořil u těch pacientů, co jsou v nějakém vysokém kardiovaskulárním riziku, přesně míří na tuto oblast. Jo. Kdybychom to tam prokázali, ten efekt, a to zase několik let to bude trvat, než budou výsledky, tak budeme schopni odpovědět na otázku, jestli to může anebo nemůže. Nebo jestli to je nebo není prospěšné z toho vlastně hlediska tělesného zdraví, které je spolupodmíněno psychickým nastavením. V rámci této mé tvorby, osvětové nebo inspirující snad, já se vlastně dostávám blízko k tématům a beru diváky sebou k tématům jak většího přemýšlení nad udržitelností našeho lidského konání. A o tom, jestli si sami pod sebou nepodřezáváme větev, tak není potřeba se bát o planetu, to bude kulatá ještě dlouho, jo? Ale jestli Homo sapiens vlastně na ní bude moci žít. Jo? A jak moc by mohla například ta psychedelika přispět k tomu zvědomění si toho širšího kontextu toho našeho bytí pro to lidské společenství, jo, na téhle té kulaté zemi. Děkuju, to je hezká a moc sympatická otázka, ve které naštěstí nemusím až tak úplně spekulovat, protože se to v podstatě jako ví, to odpověď na tu otázku. Psychedelika právě proto, že dočasně umožňují člověku nahlédnout na svět jinak, odstranit to, čemu jsme dneska společně říkali schémata, to znamená nějaká jako tvrdá očekávání, která vyžaduju pro to, kterými podmiňuji svoji vlastní spokojenost. A vlastně dostávají člověka jakoby blíž do nějakého přímého prožitku. Jo?
do prožitku světa jako fenoménu, něčeho, co se vyjevuje do toho vědomí, nikoli světa jako něco, co mám utilizovat nebo co mám regulovat, tak psychedelika skutečně, a to je empiricky prokázáno na studiích, umožňují zvýšenou otevřenost vůči zkušenosti, větší otevřenost vůči světu a člověka jakoby překlápějí z toho modu, ve kterém převážná většina z nás nějakým způsobem žije, modu svět jako zdroj, jako něco, co já zneužívám nebo minimálně jako využívám, no překlápějí do jakéhosi modu světa jako něčeho, čeho já jsem součástí, s čím jsem těsně propojen. Moje hranice, tam, kde končím já, nejsou tam, kde je povrch mého těla. Moje hranice vlastně jsou tam, odkud já ty zdroje čerpám. Moje hranice jsou, to ukazují ta psychedelika. Moje hranice toho, kde končí Jiří Horáček, jsou vlastně tam, kam dosáhnou moje smysly a co já ovlivňuji, s čím jsem v interakci. A to je jakoby to rozšíření, které člověku umožňuje být jako víc v tom světě, než od toho světa oddělen. A to samozřejmě nutně nese také nějaké důsledky, nebo to má nezbytné následky na chování ve smyslu jako péče o svět, péče o přírodu, což je jako typický, empiricky jasně dokázaný psychologický dopad, jak vlastně to mění lidské nastavení ve světě. A ten dopad já osobně považuji za jednoznačně pozitivní. Jo, není to u každého samozřejmě, ale když máte prostě skupinu 100 dobrovolníků, kterým to dáte a změříte jejich otevřenost vůči světu, otevřenost vůči zkušenosti a potřebu se o ten svět starat, tak zjistíte, že po tom prodělaném experimentu prostě to mají víc. My jsme ta příroda. My jsme ta příroda, no jasně. My vlastně znečištíme sami sebe. Přesně tak. Přesně a své tak. Děti. Přesně tak. Svoje nitra. No, přesně tak. Takže já si myslím, že tohle je věc, která je nesmírně zajímavá a je předmětem vědeckého zájmu. Jo? Není to něco, co by bylo, jo? Je to opakovaně, to bylo prokázáno a je to jedna z věcí, která je taky zkoumána. Teď se odhlédneme toho tématu toho zdraví a půjdeme možná spíš ke zdraví společnosti. Kdy pro vás ještě jedno takové jako téma, kterému se věnujete, je téma konspiračních teorií, dezinformací a zpátky k té nejistotě, že jo, která v té lidské mysli tahleta témata vytváří. Je to téma, které, jak jsem už zmínil, nebylo původně, nebo mě vlastní téma, ale mě skutečně naprosto fascinovalo, co se stalo vlastně s lidským myšlením, nebo jaké fenomény na velkých populacích vlastně se objevily kolem covidu a potom, jak došlo vlastně k masivnímu rozvoji konspiračních teorií, víry v konspirační teorie, zpochybňování pravdy, jak to, co jsme považovali za civilizační pokrok, to znamená jako nárůst nějaké prostě humanismu a překonání takových věcí, jako jak xenofobie, rasismus, jak najednou ty negativní fenomény se nám vrátily. A protože to bylo něco, co vzniklo jako abruptně, rychle v tom světě v posledních 10 letech najednou. A ten byl to před covidem, to začalo, ten covid to prostě ještě akceleroval. Tak jsme se rozhodli s kolegy, že se tomu podíváme trošku na kloub a pokusíme se jako pochopit, které ty mechanismy vlastně jsou ve hře. Podle mě to jako není samozřejmost, že značná část populace ve Spojených státech prostě věří v QAnon, takový prostě nesmyslný konspirační koncept, že prostě jsou desítky tisíc lidí, kteří věří v to, že země je placatá, že je kulatá, že to je prostě nějaká hra elit, které si to na nás jako vymysleli. Je to něco, co víme objektivně, že to narůstá, víra v konspirační teorie. Víme, že to je nebezpečné. Víme, že to souvisí vlastně s myšlením člověka. A nebezpečné to je nejenom pro duševní zdraví, ale pro liberální demokracii jako takovou, což jsme viděli při útoku na Kapitol. Takže je to věc, která je nesmírně jako naléhavá ke studiu a my vlastně teďka pracujeme s nějakým modelem, který, abych to řekl úplně zjednodušeně, vypadá tak, že máme nějaké zdroje nejistoty, jak jsem to trošku dneska zmiňoval, ve světě, které se nakumulují, tak prostě to má psychologický dopad. Tyto zdroje nejistoty mohou být amplifikovány, zesíleny ještě sociálními sítěmi a vůbec vlastně tím, jak ta mediasféra dneska je uspůsobená. A ten
vysoký nárůst nejistoty, který člověk prožívá v sobě, nakonec, a to je to, co studujeme, vede nějakými přímo neurobiologickými mechanismy, jo, které jsou vlastně uchopitelné. Vede k tomu, že lidské myšlení se stává nikoli flexibilní, ale stává se poměrně dramaticky rigidní. A to až tak rigidní, že člověk uvěří nějaké konspirační teorie nebo dezinformaci a do konce života už se toho prostě nezbaví. Věří tomu na furt. Jak to je možné a co s tím dělat, tak to je, myslím, velké téma, které teď jsme jako snažíme se nějakým způsobem taky přispět k tomu. Já se vlastně bych se v kontextu tohle tématu bál, co všechno se ještě může dít v situaci, kdy vlastně přichází umělá inteligence a věci typu deepfake, že vlastně v obrazu této kamery by vedle vás mohl sedět další Jiří Horáček, který bude mít váš tón hlasu, bude vypadat přesně jako vy a vy spolu budete třeba, nebo za vás bude říkat věci, vám vkládat věci do úst, jo? A bude ovlivňovat vlastně to veřejné mínění. Určitě. Aniž byste kdy vlastně s tou umělou věcí měl co dočinění. Určitě, no, samozřejmě, to jako riziko je, ale těžko říct, jo, asi dovedu představit, že to taky takhle fungovat nemusí, to může fungovat přesně obráceně, že díky těm technologiím prostě přestaneme věřit úplně čemukoliv. Jo, to znamená, že by to teoreticky mohlo, nevím, spekuluju, jo. Teď mě to napadlo, že by to mohlo fungovat taky jako protektivně proti konspiračním teoriím, že pak už nebudeš vůbec ničemu ani těm konspiračním teoriím. To by se ta vlna toho kritického myšlení naopak jako posílila, jo? No buď, anebo prostě by to vrhlo lidi do úplné vlastně epistemické nejistoty. Jo, epistemická nejistota je nejistota poznávacího procesu, jestli to, co poznávám, je skutečně tak, jestli to nějakým způsobem aspoň trošku koresponduje s tou nejistotou, ne, s tou objektivní realitou. Jo. Jedno z velkých témat současnosti je pravda. Co pravda je, co pravda není, respektive jestli něco může být víc pravdivé než něco jiného. To je obrovské téma, které vlastně tluče okolo už od vlastně 90. let, teď to nabralo na intenzitě a bude dřív nebo později nezbytné to správně pojmenovat. Můj názor je takový, že něco jako pravda kvantitativně, jako víc pravda nebo méně pravda, že jako skutečně existuje. Že existuje nějaký vektor, který říká, že tohle je něco, co spíš má řídit moje chování, než něco jiného. Bavíme se o takových věcech, jako je solipsismus ve filozofii, který říká, celý ten svět je sen, nic není pravda. Jo? A naopak... Jsme v Matrixu. V Matrixu, přesně tak. A pak je druhý extrém, což je takový nějaký naivní materialistický monismus, který říká, všechno, co já si myslím a tak, jak to vnímám, je pravda. Jsou to jakoby dvě pozice. Samozřejmě je to někde, to bude asi někde mezi tím. A já si myslím, že nakonec se nám podaří formulovat nějaký jako vektor, který řekne, co spíš pravda je, než něco jiného. Ale každopádně teďka žijeme v období, díky technologiím a všemu, kdy pravdivost věcí je masivně zpochybňována a my se na to budeme muset nějak jako adaptovat a samozřejmě se s tím naučit žít. Jo. Konspirační teorie jsou jenom jedním fenoménem, který je od toho odvozen, ale aktuálně v tomto desetiletí fenomén, který já si myslím, že je nejnebezpečnější. Jo, protože prostě může vést tisíce lidí na to, aby zaútočili na něco, jo, na vládní instituci. To je to, co nechceme. Když jsme u toho rozpoznání té pravdy, nebo že budeme schopni říct, co se blíží té pravdě, tak jak nám zase ta psychedelika můžou pomoci? No to je úžasná otázka, která se týká vlastně celé řady vlastně filozofických úvah, článků i knih, které jsou věnovány právě filozofii a psychedelikům. Jako říká nám to něco o tom, jaký svět je spíš než není. Zase jsou na to různé názory, abych vyjmenoval ty dva extrémy. Jeden extrém říká, že to, co na psychedelicích prožíváme, je jenom prostě nějaká šalba farmakologická a zdání, nebo nějaký sen navozený prostě drogou v uvozovkách. A druhý pohled, spoustu lidí tomu věří, že psychedelika otevírá nějaký kanál, kterým jako vidíme ten svět přesnější, než je doopravdy. Je to otázka filozofická, nemáme zatím žádný nástroj, který by řekl, spíš je pravda to nebo ono, ale to, v čem ta psychedelika jsou zásadní, že vůbec ukazují člověku, že zpochybňují ten,
to standardní, to stávající nastavení. To samo o sobě, já si myslím, že je nesmírně zajímavé. Právě i z pohledu toho poznávacího procesu mu to ukazuje, že já můžu jinak vidět svět, než jsem ho viděl doposud na chvilku. A co to vlastně všechno znamená. Jsou z toho nějaké důsledky? No, to si musí na to odpovědět každý sám. Já si myslím, že spíš ty důsledky tam jako jsou a že jsou pozitivní. A možná taky to je ten důvod, proč motem toho nadačního fondu pro výzkum psychedelik, PSIRES, máme blíž k podstatě. Jo? Blíž k podstatě je to slogan, který míří přesně tímto světem, tímto směrem. Máme nějaký nástroj farmakologický, který mi ukazuje jinakost světa, jinakost mě v tom světě. A když se správně použije v kombinaci s psychoterapií a správně se to jako zarámuje, tak já tomu věřím, tak skutečně nám to může ukázat, kde je podstata toho, jak věci jsou. Pane profesore, moc krát děkuji za váš čas. A milí diváci, vám děkuji za dosledování dalšího dílu, který byl hodně s nadhledem na tématu udržitelnosti, protože tam se to možná o naši vlastní udržitelnost a naše vlastní duševní zdraví a o špičkovém výzkumu, který se vlastně v Česku, máme to štěstí, se děje. A ještě jednou bych vás vlastně poprosil tedy jménem toho nadačního fondu PSIRES o to, abyste zvážili jeho podporu, a kdy najdete tedy odkaz v textu pod videem. Budu rád za vaše otázky, komentáře, názory. A tímto se loučím. Jsem Jan Staněk a rád bych inspiroval milion lidí k přechodu na elektromobil a čistou energii skrze tento kanál Elektrodev, kde tvořím od roku 2019. Mějte krásný energický den.